Tak jo, tak poprvé zkusím junglera do džunglu. No, to zní jako plán. Junglera do džunglu, co se tady maxuje? Moment, vole, já bych se měl nakoupit ještě do pít. Teď jsem se na té koukl, co si to teda koupil. Koukal. No zatím nic. Vidím, že... Já jsem měl tady ale nějaký... Ty vole, to tam nebylo? Nebo, jo tohle vlastně, nebo ne? Asi jo, to je fuk. Není to fuk. Tam byly nějaký do prdele, já jsem si nepřečet ty... SH... Nějaký hodiny přesýpací. Tak jsem asi... Kurva. Nezboj, necháš mi to redko? Tady bude blučko, ale... A je blučko? Aha. Zkusíme jo, tohle. Ne? Dobrý. Pojď k nám, prosím tě, jo. Já? Jo. OK. Ty si žongluješ se sekirkama. No, lesko, máš pravdu. Poslední rána je tvoje, odřeby. OK. My zdrhneme. Tak to už můžete, já ho zkusím dodělat. Usta. Ty vole, to je přes... Dal zvo, ne? Jo, ale dobíjím tu první schopnost, ty vole, asi 20 vteřin, vole, nebo kolik tam bylo. Počkat. No tak je. 15, no ty pičo. Co tady? To bylo. Já jsem se nějak zamyslel a... Ale jednou jsem neměl životy. Neměl, ani jeden skoro. Ty vole, tak tady ty nedám. Nebaví, počkáte, já něco zkusím. Musíš postupně dřeve. Já vím. Ty vole, o kurva. Ty vole, no tak to ani hovno. Tak já jdu zpátky se vyléčit. To nebude úplně asi... Já jsem si měl nechat tu, nebo vylepšit jinou schopnost. Jo, to by mělo no, být to tohleto. Asi jo, to je taky potřeba začít tou správnou. Nevadí. Zkusíme to. Pojde. Tak, jdem do džunglu. Počkat, moment. Já tady musím najít nějakou lepší tu potvůrku, nebo slabší potvůrku. No mana, no fana. No, už to říkáš. Něco na tom bude. Tady vlky ne. Jdu. On má ještě dvě hlavy, ty vole, ten vlk. Kdybys někde viděl ptáky, tak ptáky taky ne. Na začátku. Želvičku. Tyhle to budu zabíjet asi 400 let, ty vole. Je to trochu náročnější, ne? Neříkám. No tak. Jo, ono to půjde. Ty král. Dobrý den, Vyčeko. No tak. Kolik jí ubírám? 50. No, jako není to málo. Dobrý. Ježišmarja, co se to stalo? Nepřítel byl zabit. Nová se objeví? No, snad jo. Musíš to obíhat tu džunglu. Běhaj ze zhora a dolů furt. OK, jo, já hledám. Když už na naší straně nic není, tak jdeš na jejich stranu. Hledám nějaký potvůrky tady další. Ty vole, tak to asi ne. Kurva, tohohle jsem chtěl. Zadní. Do prdele.
To je nějaká... No. Ty vole, to ne. Těch je moc, ty vole. Potřeboval další želvičku. Já zmačnu Bčko a za dvě vteřiny, až se mi to zapne. To je prostě ale ne. Bullshit. Víš. Paráda. Počkat, já zkusím něco tady. A konečně, dobrý. Tak, co máme tady? To už to vypadlo, že to platí mezi ně. Aha. Tohle to teda. Čtu bohy. Kolik máme? 800, jo. Tak to zkusíme takhle. I když... Nekompromisní. Tak. A jdem zase zpátky. Ježiš, já to netrv. Zkusíme tady to, no. Ty vole, mi to... Duše. Viděl jsi to? A ty to asi nevidíš. Ne. Já to asi nevidím z toho svýho pohledu. Čekat tady... Já jsem se překl, já jsem tě... No. Ty jsi zavutil, jo. Ty půlečníko. Ty vole. Kurva. Jdeš back, jestli chceš. Ještě zruším krok, já ještě můžu chvilku. Takže zase živej pičus, vole. Co, obnovil po nějaký době. On kurva. No, tak to asi úplně není. Počkat, tady to je... Tady. Jsme to hezky otočili. Tak, želvičko. Počkej, tak to že... Moji. Do prdele, moment. Nice. Počkat, jo, vezmu no, to něco. Jo. Oh. Chcem co, mám koupit bodky. Jo, aha, já musím... Jo, takhle ono to funguje. Kurva. No tak. No tak. Ten třetí level bych potřeboval. No. Okay. Že by to by smáknul trošku v tom džunglu. Nikoho tady nemám, koho bych mohl zabít, ale to si říkáš, že po... Ty zvířata musí zabít. No to jo, ale je. Oni zabijou dřív mě, ty vole. Musíš běhat po celém džunglu. No to se snažím. A musím se, že do tebe naběhne do toho křoví. Já taky, jenomže já jsem ho viděl kousek jako předem na tom hnědým a najednou stál u mě. Tak je nech trošku popoběhnout a... No tak... Ty vole, to nemůžu už jim tě dát, ty vole. Dominance. A, on se otočil, blbě. Ale to bylo. Tady možná žabičku. Až. Vole. Tohle kombinace kurva. Je dost dobrá. Asi jsem mrtvej. Do prdele. Sorry, moje chyba. Omlouvám se. Oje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 j
Pa 7. Čekat, já budu muset... Zkusíme... Jej. Čekat, já to zkusím takhle. A taky peku.
Tyhle takhle v životě, ty vole, nemůžu přes jungle udělat třetí level? No, to už by si měl být. Ten jungler, když jako nechodí úplně jako k nám pomáhat, že bys tam nahnal ty killy, tak by si měl být někde tak o dva levely níž, bych tak typoval, než já třeba. To nedá. Tak... Jak říkám. Takže minimálně 4 bys mohl být teď. No, jsem dvojka. Takže úplně na hovno. Nebo hovně, ty vole. Je, to je škoda. Nice. Říkal. No. Víš co, já zkusím tady něco udělat. Mohl jít normálně? Jo, já jsem to vůbec neviděl. Tak to bylo hodně těsný. To jsou sidestepy. Jo, jel jsi? Viděl. Tato, já tady viděl tebe. No, mě se toho znepovedlo, ten sidestep, no, přiznávám. Tak to bylo dálku, to na tebe letí. Já jsem tím měl pod sebe, bohužel. Jo, do pytle. Tak jo, já si jdu. A jistu, no jo, on se projde. Jo. Oh. To možná. Nebo tebe, ty vole. Jo, jo, vidím, všiml jsem si. Ty oče, já jsem se bál mi vysvětli. Ne. Jsi to byl skovaný za bukem, jak dlouho vidí. Tak já jsem se healoval, jako by, no, ale... No vydá. Nice. Tak co dřív, jsi šredy na draka? Já, jsi magor. Chceš li pomoct třeba? Já jsem level 3 teďkon zrovna, v tuhle chvíli po 13 tak pojď, minutách. Tak k tomu drakovi. Jo, drak je kde? Práme. Tady dole, pojď k nám. Jo, tady. Tady. Ty ve tom, než doběhnu, tak je 1000 let. Tak ho budete mít 3x zabitýho. Kurva, co se... Hele, koukej. Pojď ale dřevy. Už tam jsem za chvilku. Jako pojď, my tě ho necháme. Tady jste. Víc se snažím. Protože to nefunguje. A dělej ho. Tak běž do ní sekat, neház? Bo... No ale já, tohle je můj útok. No. Ale co ten mid? Vy nám jdou už na to, jo? No. 4 na midu. Jdeme zpátky všichni asi, ne? Já nevím, co jsem vzal tohle. Já mám vydaře. Na topu. Aha. Bych potřeboval ještě tu černou sekeru, jako když mám jí takhle utočit. Ačkej, já vemu do šmelců, vole. Jsi tam vlítnul jak děvka na mejdan, ty vole. Takhle ti nepomůžu úplně. A? No tak... Já ho nezabil. Ty vole, teď jsem na něj hodil tu sekeru. Tak sorry, moje chyba, jsem měl velký oči. Váš tým zničil věc.
kurva. Tohle to budu vylepšovat. Jako je všichni, jo. Ty vole, jsem nes... No to je jedno, vole, mrdám na to. 14, už je nějakou prasárnu. Tři vteřiny do ultiny. Pojď. Jdem? Udělej to. Vyjasnění. No, ale nějak mi nejdou ty levely. Co tohleto? Tohle se mi nejvíc líbí. Ta druhá schopnost. Oj, tam nejdu takhle. Už běžím, už běžím. Čekat, já zkusím teda tady. Dobře ty. Kurva. Já jsem měl zkusit tuhle tu schopnost. Aha. Kurva. Ale zase ne. Ej, furt stál od té věže. Do řící. Já musím jít back. Já to všechno rozhitoval. Málo nás. Asi tak, no. Nejdu ještě. Máme na ultinu, jdu na ně. Ještě chvilku a budu mít taky ultinu. Možná. No, hovno, vole, potřebuji ještě ty vole. Tak to jdem zkusit i na to. Kýčka. Tak počkat, kde tak tady kýčka. Jsou nějaký... Tady je nějaký pošuk. Dva. Ani. A tak. Dobře. Ty vole. Mám reč. No tak, ale teď jsem... Já si jdu nakoupit. Nemám manu. No tak! Už hledí v hajzlu. Ty vole, pořád ne, jo? Píči. Já zkusíme tady, no. Mid. 4 na midu. Co oni tam chodí furt teda? Tak. Kurci! Vidím to jenom defu, já už se backu. Jo. Mám tam mít pomoc taky nebo ne? To tady dva, dobrý. Takže ne, OK. No, konečně. Drž. Jedu. Tak, pojď. Ježiš, já to hodil úplně do hajzlu. Dobrá. Tak, prostě. Chvilku mi to trvalo, ale... Doprču! Dovol, že bych ho skutnul, ale to už je jedno. Doprču! Ty vole. No, trošku jsem se... Kruci! To bylo, ty vole. Neboj se, pojď k tý veži. Vy co, mimo ně dřevy, pro boha. No říkám dřevy, ať jo, moment. No, jo. Tam bych mimo ně... Máš! Tak. Vedle. Jak to, že se... To prdele. Jo, oni tam jsou mimo ní. Jo, ale já nemůžu. Do píči, vole.
Já to táhnu. Tak, nic no. Tak, jak jsme na tom? Vezmem tohle. Sakra, nic jiného. Sakra. Prdele, chtěl jsem zjít. Ne, fuk. Hej bohy, ty. Koupi se nahoru. A skor. To je neskutečné. Tak, chci zkusit. Ale proč nikdo není na topu? Mám tam zkusit jít. Běž, klidně. Tak když, no, proti té desíce se mi moc nechce. Když mám šestku. Pojď kroužkovanou vestu a jedem. Vaše věž byla zničena. Jako my si to děláme prdel. No, ale že by ty vylítky byly nějak jako super. No úplně ne, no. Tohle je dobrý. Potřeboval bych někoho na topu, aby si šel trošku kouknout. Ježiš, já to netrchám. Ale kurva. No tak, padni. Tyve, to mi dává úplný hovno, vole, tady to. Ne! Tyva, kde jsou všichni? Z toho midu. Prostě zdrhnou, já to nechápu. Co tam bylo ve třech, ne? Ale... No, byli jsme tam ve čtyřech jednu chvíli, ale... Ale... Teď bych je vzal všechny, jo. Jednomu zbylo tak málo. Nechápu, proč jsou tři jako na tom topu. Ty vole! Jsem asi zabil nepřítele. Asi jo. To jsem nečekal, netušil. Možná mi tak jo, to prohrajem tuhle. Možná mi pomohli, kurva. Proč jsem si vyplácal mid? Teda mid. Proč jsem si vyplácal ultimátku? Jdu vám tam pomoct. Jestli budu teda něco platnej. Do prdele, ty pičo. Nějak to je zase zpátky, nebo snažit se, počkat, ještě 58 vteřin, vydrží nepřátelé takhle dlouho čekat. Pěkně. To se kácejí sám, ale... Něco pušnou? Já nestěknu být na všech linkách, jako. No, já to chápu. Dva jsou na topu, no. Dobře dřevě. Já tu věž tady, aby jsme se dostali dál, já jdu do ní. Do prdele. Kurva. Ty bude dobrý. Ty vole, pojď tady zpátky, pojď tady zpátky. Ne. Ty král. Musím to nabeknout. Dřevě zpátky, pojď ke mně, ke mně. Drž do prčic! Sorry, já jsem myslel, že to ještě trošku... Že jim ještě trošku snížím. Prdele. Čuká, to je nafíděnej. Tak. Zpátky. Oh,
Tady jo. Kurva. Kurva, ten mid do prdele. Tam jdu zkusit. Řeším. Aha. Tak je. Tak tam někdo dobře zaultil, ty vole. Já si myslel, že ta ultimátka je trošku jako lepší. Není no. Ten Olaf, to je neskutečná postava, jako když to vidím, co to dělá. Teda. Ani to zmákne. Nezmáknul, vole. Sám těžko, jo. Že na nás útočí zvolen jenom na dvou linkách a my v pěti nejsme schopni to udržet, jo. No, no, tak jsem si asi nevzal úplně správnou postavu, no, nebo jsem měl zkusit taky nějakou linku než do junglu. No, není ale jenom o tobě, jako, je nás pět. Jo, a hraju to já s Bohem, jo. Teď nemyslím jako špatně na tebe, tak jako ty to zkoušíš, jo, ale prostě tady jsou další hráči, jo. Bacha. Gang, ty vole. Musím nechat trošku vytáhnout pod tí věže, jo. Pěkně, tak já jsem potřeboval trošku nalevlit. Teď už to je taky lepší. Chyba, on tam chcípl, pojí se! To je blázen, co tam jako dělal. Tak tohle nedám. Já mám ultinu. Ale. No já tě můžu boostnout a někam tě dostat, já mám taky ultinu, ale asi potřebuji tím na ultin dostat blízko. Kruci! Já zkusím takhle okolovat to se. Tak kunda mě asi zabije junglu. Jdu na ně. Já nemám... Do píči, vole, kundo zasraná, vole, nemůžeš se ty vejít do píči. Ty vole, ten top zase. Ty vole, musím jít back. Ale zkuste do prdele, pičo! Ne, ty vole! Ježiš, já spálím flash do místo Bčka. Ach jo. Jako docela jsem tam trošku... Tak, jdeme. Ale tohle jsem chtěl. Dobrý. Tak, zase jdou po midu, ale. Nebo jedna. Zůstaň v midu, jo? Zkus držet tu ení tam. Vole, OK, no. My to půjštáme, no pojď. Nebo ona se stahuje zpátky. Jdeme na ně. Nejde, jde do junglu. Ale ona má 13, ty vole, já si jako se svojí osmičkou, ty vole, nepůjdu proti 13. Chce tam nějak asi support, co? OK, jdu tam. To čoká, to ty vole, nebo se z něj pojďná. Už není, nemám damage, ty vole. Tak, tohle to budu vylepšovat. Dělám, co můžu, tohle. Kurva! To je normální. Připala moment na milimetr. Do píči! Já jsem si vůbec nevšiml, ty vole. Až na poslední chvíli teda, pak už nebylo cesty zpátky. Kurva.
Jste úplně zbytečně tady ztrácím čas, jako ty vole. A ti jdu ze spoda. A bacha, jsou tady zase tyhle všude. A do něj prdele. Ty vole! Spojenec byl zabit. Tohle asi úplně nepůjde, ty vole, ten top, když tam jsou tři. Ten bombař je docela proklen, jako... Zkus defovat i mimo ně, jo? Dřevě. Jo. Jsem tady, co to bude. Nechám, co tam vždycky jako naběhne, ty hlava, co čeká. Ne, já jsem idiot! Ale ten čoga. Ty jsi mě zachránil život. To zachránil prdel. Lehce. A to tak má být. Ten čoga, ty vole, je, to je prostě... No tak. Na jiný demon. Tu lasičku. Čekat, já zkusím něco. Ale do prčic. Já se... To je tady, takže jdu sem. Ale on mě vždycky vyhodí do vzduchu a zdrhne. Ty vole! Pojďte na tohle toho mamrda malýho. Velkýho. Tady máš. Do prdele, kámo. Kurva do pít! No. Já? Aha. A tady dole. Jsem tady, když už jsem tady byl, tak jsem vyčistil aspoň tu. Nepřítel dominuje. Ty vole, jo, oni jsou tamhle, aha. Prostě. Já myslím, že tamhle jenom jedna, ty vole. Aha. Sorry. Tak jsme asi v pytli. Bohužel. Ten Niko tam zase chlapě, nevolá. Ale prostě. Překaženo. Ti nepomůže nikdo tam, ty vole. Já všechny rozjituju na minimum, tam stačí, aby každý do nich jednou dvakrát praštil. Ano. A už můžu tam maximálně prodat volty. Počkej. Ale... Hoši, 25 ještě. Seká.
pešlus, no. To se mi v životě nestalo, prohrát proti botu. No nic, tak já umřu taky. To máme kompletní. No jo, no, poprvé to vždycky bolí.